kraj tady u nás. Naším je krajem. Od věků je nám stvoreným rájem. Ty hory vysoké, ty lesy černé jsou naša první stráž a vždycky věrné. A v tom našem kraji chudobném, prostém, jak stromy v lesi, aj my tu rostem. Těžká je naša zem, chodíme po ní, koreně hluboko dali jsme do ní. Aj předkové naší v chudobě žili tu, ve svej těžké práci do zmrku od svitu. S pěsničkou léhali, s pěsničkou stávali a to své dědictví nám tady nechali. A toto dědictví v srdci svém nosíme. Bože, ho zachovají, tak denně prosíme. Ty hory, pasinky, ty chudé políčka, na níž se zrodila ne jedna pěsnička.